Skin serum je produkt společnosti Zinzino. Možná na první pohled člověk ani neví, proč je tady skin serum. Ono je nutné si uvědomit, že kůže je největší orgán našeho těla. A Zinzino sice není kosmetická firma, ale samozřejmě obnova buněk, těch kožních buněk naprosto logicky zapadá do toho konceptu firmy Zinzino, tak jak ona má zkrátka představu o tom, aby ten člověk se o sebe staral skutečně komplexně. To pleťové sérum je prezentováno jako 24-hodinové omlazující sérum, nejenom na obličej a krk. Ono tedy hydratuje, omlazuje, zlepšuje výrazně pružnost a sílu pleti, zmírňuje jemné linky a vznik vrásek. Při zvýšené zánětlivosti v těle, která je ještě spojena se dostatečnou výživou na té buněčné úrovni, ta skutečně pokud se doplní pro produkt Balance Oil a Extend, tak skutečně zvyšuje extrémně elasticitu. V čem já vidím fenomenální skin serum je v tom, že on pomáhá regenerovat extracelulární matrix v kůži. Přispívá ke tvorbě kolagenu, ale i do dalších složek kožních buněk. Je zde obsažena kyselina hyaluronová, extrakt z měsíčku lékařského. Zajímavý je i mikrobíc přírodní, který zabraňuje opět fyzickým změnám při stárnutí kůže a vyhlazuje vrásky. A dále jsou zde opět polyfenoly z oliv, je zde mix vitamínu E, opět 1,3,1,6 beta-glukany, je zde i beta-koraken. A to jsou všechno složky, které posilují kůži, zabraňují škodám způsobeným ultrafilovým zářením. A jak už jsem zmínila, v kombinaci právě s Balance Oil a Extendem jsme schopni zvýšit elasticitu kůže až o nějakých 30%, což v kosmetickém průmyslu představuje skutečně rekord. Já s ním mám výborné zkušenosti na zjemnění jizev, zejména opravdu i starých jizev, nemusí to být nové. Výborně funguje u mužů po holení. Jsem taky propagátor toho, opravdu, že muži velmi často mají po holení někteří problémy se zanicováním zkrátka těch vousů, těch chloupků, tak pak, když to bezprostředně nanesete a fakt to užíváte pravidelně, za tomu to naprosto předejdete a zabráníte. V poslední době se mi množily dotazy uživatelů, že třeba se cítí ta kůže opravdu napnutá, vysušená. On opravdu vypíná ten krém, někdy je skutečně nutné ještě přesto použít nějak něco na promaštění, ale to je spíše typu od pleti, skutečně zase nutné vychytat, jaký typ pleti máte, všichni nemáme stejnou pleť, takže pár dotazů jsem takto zaznamenala, ale větší skupina je lidí takových, kteří skutečně to vyzkoušeli a nemůžou si to vynachválit. Výborně funguje u mladistvých, tam samozřejmě to není z hlediska toho stárnutí nebo z toho pohledu anti-agingu, ale výborně funguje při hormonálním akné. Pak, když je opět je to podpořeno Balance Oilem, bez toho si myslím, že by ten efekt 100% nebyl tak velký. Ale jakmile my snížíme zánět v té kůži a kožní buňky žijou krátkou dobu, oni žijou nějakých 30 dní a protože Zinzino funguje v tom dermisu, epidermisu, tak skutečně za 30 dní máme to i foto dokumentováno, máme nádherné výsledky, zejména u toho hormonálního akné. I u ekzému, samozřejmě zase musíme hodnotit, v jaké fázi třeba ta nemoc je ekzému, za to je hodně rozdělené, může to štípat, tak tam to nenasazujeme, i hned pro ně ten zánět snižujeme, ale krásně to funguje i u lupénky a u těchto opravdu kožních chronických zánětných nemocí. Ale vždycky tam přidáváme Balance Oil. To je zkrátka základ, to snížit na úrovni té buňky ten zánět. Potom všechny ty produkty, o kterých jsem mluvila, vlastně zvyšují svou účinnost.